potom jste si vymyslel ty vaše teorie. Nejčastěji o Slovanech. Slováci jsou vlastně Češi. Já myslím, že nejsou. A myslím, že ani nevědí, že to o nich tvrdíte. Není pravda, že Češi a Slováci měli společný stát, který je třeba obnovit. Více než před tisícem let vzniklo cosi, čemu se mnohem později začalo říkat Velká Morava. Jak se nazývali obyvatelé, nikdo neví. Ale Češi a Slováci to nebyli. Já nechcem rozpad federace. Ale Jano, tak když říkáš, že chcete společný stát jenom do vstupu do EU, tak mluvíš o rozdělení. Češi a Slováci tam podle tebe někdy kolem roku 2000 vstoupí každý zvlášť. A vy budete mít tu svoju... Stoličku a hvězdičku na vlajce Evropské unie. Ano. To je jako kdybyste nevěstě na svatbě řekl, že si berete na 10 let. Ale veď já se nežením. My u nás celou dobu vnímáme naše vzájemné vzťahy jako dlhodobo nespravodlivé. Celou dobu vychádzajú z predstavy jedného československého národa a Slovákov ako vetvy tohto národa. Ale my nie sme vetva. Sme národ, ktorý spoločne s vami skysol v tom komunizme. Pane Čarnogurský, vysvietlete našim divákům, co vám Slovákům na Češích najednou tak vadí. My sme tím zaskočeni. Většina z nás to má na Slovensku ráda. Jezdíme k vám na Oravu, do Tater. Vidíte, to je ono. My tam žijeme. Ale pre vás je to zem, kterou používáte. Vy chodíte na Slovensko na výlet. A to vám vadí? To je ta vetva. Vy tu federáciu celou dobu žijete jako svoj vlastný český unitárny štát. Patří len vám. A navyše na Slovensku k tomu máte svoj zvláštní personál. A všetky tie klišé k tomu. Slovák ako mladší brat staršieho brata. Manželstvo, kde Čech je vždy muž. Ten silnejší a rozšafnejší. Keby ste niekedy vedľa seba postavili Slováka a Čecha, uvideli by ste, kto je chlap. A pritom slovenská otázka vôbec nie je protičeská. Za to, že sa my emancipujeme, vy vôbec nemôžete. Keby sme boli v spoločnom štáte s kýmkoľvek iným, požadovali by sme samostatnosť od neho. Vždyť tu vaši samostatnosť neutáhnete ekonomicky. Vaše životní úroveň půjde dolů. Musím vám, páni, povedať jednu základnú vec. My Slováci dávame prednosť národnému hľadisku pred čisto ekonomickým. Co vaši Maďaři? Jak je sami zvládnete? Dobre to hovoríte. Vaši Maďari. Že nechcú dostávať Gabčíkovo, to je podľa vás náš a nie český problém. Ale pritom viete, kto presvedčil veľmoci, že hranice pôjdu po Dunaji a že Slovensku prípadne veľký Žitný ostrov? Edvard Beneš. A nútil ho vtedy k tomu nejaký Slovák? Nie. A vy teraz poviete vaši Maďari. Jak se chcete sami ubránit Rusku? Presne takisto, ako sme to doteraz robili s vami. Jano, můžu na rovinu. Já jsem o tobě slychal celou totalitu. Vím, že ses nikdy nebál. Ale dnes mi to připadá, nezlob se na mě, že ty se na nás, na Čechy, díváš jako na nějaké méně cenné lidi. Víš? Většina z nás tady asi nevyznává stejného boha jako ty, ale to z nás nedělá chudáky, chápeš to? Já si myslím, že je to jinak. Vy Češi jste liberáli. Máte bližšie k liberálnemu západu. Za komunistou jsem mal bližšie k Poliakom, jako k vám. To je pravda. Charta je charta. Ale na Slovensku vždy bola hlavnou odbojovou silou katolická církev. Vždyť jsme jeden stát, sakra. Ale áno, jsme jeden štát. Ale v ňom jsme dva rôzne národy a hlavně dve orientácie. Vy Češi ste slovanskí Nemci. Pozeráte sa na západ. Ale my Slováci hladíme na východ. A medzi tým nič nie je. Žiadne spojenie. V skutočnosti ani jeden pravý Čechoslovák nikdy neexistoval.